Dané, v minulé sezóně jste byl král dvougólových zápasů, tak říkal jste si, že možná v téhle sezóně je čas to ještě trošku posunout? Po těch dvou gólech určitě, no. Říkal jsem masérům v kabině, ať mě pěkně promasírujou a připraví tam třetí gól. Ani to neviděli, protože ve 46. to tam spadlo a chtěl bych jim za to poděkovat. Když půjdeme po stopách těch branek, tak u té první situace věřil jste, že Vasil Kušej na vás ještě ten míč dostane? U Vasky je tohle to těžší, ale viděl mě tam krásně. Ještě se ten balon hezky zpomalil, dal mi to tam krásně do kroku a už to bylo jednoduchý. U té druhé naopak bych řekl, že tam jste asi čekal, že ten balon dostanete, ale znovu jde hodně toho kreditu směrem k asistentovi. 100%, kluci to tam krásně zakombinovali v krajním prostoru a já jsem byl trošku línej, tak jsem si počkal v offsideu a pak už jsem tam byl sám a Kostič mi to tam připravil jak na podnose. U té třetí situace už mi přišlo, že jste se cítil tak říkajíc v laufu a že jste věřil, že to zkrátka do branky dostanete. Jo, tak když si věříte, že vám to tam každá střela padne, tak jsem to zkusil z toho úhlu a krásně to tam zapadlo. No. Ten, jak jsme říkali si v kabině, že třetí gol to rozhodne a to se potvrdilo. Na rozhovory jste asi zvyklí, ale takhle spolu s někým dalším je to asi premiéra, tak jaké to pro vás je? Tak jsem rád, že malinká tady u toho byla, první hat-trick, tak jsem za to moc rád. U rozhovoru už jsem teda dlouho nebyl, takže si to zase rád zopakuju a doufám, že to bude co nejdřív znova. Díky moc. Taky děkuji.